Diagnostika DIAG for Bike se v současné době soustřeďuje s prioritou na motocykly Harley Davidson a součástí je Buell. Sériová diagnostika motocyklů Harley Davidson je podporována u všech řídících jednotek s J1850 a CAN protokoly, což jsou motocykly se 4 a 6 pinovým diagnostickým konektorem. DIAG for Bike zobrazuje téměř výhradně údaje poskytované řídící jednotkou motocyklu. Tyto údaje jsou stažené ke konektoru řídící jednotky. To například znamená, že hlášení o závadě teplotního čidla motoru neznamená přímou závadu tohoto čidla, ale možnou příčinou závady může být i porucha ve vedení od snímače ke konektoru řídící jednotky anebo v konektoru samotném. Menu DIAG for Bike je velmi jednoduché a intuitivní. Uživatel je schopen zahájit používání přístroje velmi rychle. Menu základních diagnostických operací je shodné pro všechny řídící jednotky a monitoruje stav řídících jednotek motocyklu. Tyto operace nezasahují do nastavení. Základní diagnostické operace jsou operace, které monitorují stav motocyklu a nezasahují do nastavení parametrů. Identifikace řídící jednotky je funkce, která nám poskytne základní informace o řídící jednotce, jako je part number, VIN motocyklu a calibration ID. Touto funkcí je tedy možno dále ověřit správnost osazení motocyklu řídící jednotkou. Čtení a mazání paměti chyb je nejjednodušší a nejrychlejší diagnostickou operací. Často je ale tato operace přeceňována. Je třeba počítat s tím, že ne vždy odhalí skutečnou příčinu závady. Z hlediska hardwaru řídící jednotky se jedná o zkoušení vstupních a výstupních signálů. Důležité je, že chybové kódy jsou rozlišeny na aktuální, které jsou v programu zvýrazněny červeně, a dočasné, které jsou zvýrazněny oranžově. To jsou takové, které se vyskytly v nedávné minulosti. U některých řídících jednotek může dojít k automatickému vymazání dočasných chybových kódů po ujetí definovaného počtu kilometrů. Současně je třeba si uvědomit, že některé závady mohou být indikovány například až po zahřátí motoru a najetí určité vzdálenosti. Typickým příkladem je závada lambda sondy. Mazání paměti chyb je jednoduchou operací, ale měli bychom k této operaci přistupovat s uvážením. Informaci o aktuální závadě nelze vymazat právě proto, že závada trvá. Vymazáním informací o dočasných závadách pak ztrácíme informaci o historii výskytu závady nebo závad v provozu. Test akčních členů je velmi důležitá diagnostická operace, která zkouší propojení výstupů řídící jednotky s akčními členy, které ovládá. Z hlediska hardwaru řídící jednotky se jedná o zkoušení výstupů. Tato operace dále kontroluje připojení akčního členu a jeho funkčnost. Většinu testů je třeba provádět při stojícím motoru, některé při stojícím i při běžícím motoru a pro některé je běh motoru podmínkou. Vozidlo by mělo být v klidu a mělo by být zajištěno proti samovolnému rozjetí. Přístroj reaguje na odpovědi z řídící jednotky a v případě potřeby upozorní obsluhu na nutnost příslušného zásahu. Obecně lze říci, že trvání testu je časově omezeno. V některých případech je konec textu reakcí na odpověď řídící jednotky, jindy jej lze buď přerušit stiskem klávesy pro návrat, nebo jej přístroj ukončí automaticky po určité době. Čtení parametrů je další velmi důležitá diagnostická operace, užitečná pro odhalení závad, které nebyly nalezeny pomocí čtení chyb anebo k hlubší analýze nalezených chyb. Z hlediska hardwaru řídící jednotky se jedná primárně o zkoušení vstupů a výstupů. Díky této funkci jsme schopni synchronně sledovat informaci o vstupních a výstupních signálech řídící jednotky, které by měly být i na konektoru řídící jednotky. V případě problému je vhodné jejich dostupnost ověřit měřícím přístrojem, například voltmetrem nebo osciloskopem. Měření parametrů pomůže odhalit mnoho závad, které neodhalilo čtení paměti závad. Prvotní analýzou operátora je kontrola reálnosti údajů. Tato analýza může odhalit například časté závady na teplotních a tlakových snímačích. Čtení parametrů s limity je rozšířená operace, která se neustále aktualizuje. Parametry jsou zde doplněny o obvyklé či doporučené limity. Operátor může velmi rychle vyhodnotit zejména výrazné odchylky parametrů. Pomocí čtení parametrů lze často odhalit i velmi skryté závady. Jedná se například o příčiny nestabilního volnoběhu motoru. Vyhodnocuje se počet pulzů, které musela řídící jednotka zaslat do krokového motoru nastavovače volnoběhu.
Kontrolu lze jednoduše provést čtením stavu krokového motoru IAC step. V případě mechanické závady, zadrhávání nastavovače volnoběhu, bude tato hodnota vyšší než jmenovitá. Je to tím, že krokový motor není schopen využít všechny impulzy řídící jednotky a ta je musí opakovat ve vyšším počtu. Netěsnost sacího traktu pod škrtící klapkou se projeví naopak nižší hodnotou IAC step než je nominální. Dále lze například rychle a bez demontáže palivového potrubí vyhodnotit nízký tlak paliva před vstřikovačem u systému vstřikování s fungující uzavřenou regulační smyčkou lambda. Kontrolu lze provést měřením doby vstřiku ve volnoběžných otáčkách a ve zvýšeném volnoběhu. Například při poklesu tlaku paliva o 20% vzroste doba vstřiku o 10%. Parametry je možné s výhodou třídit a seřadit dle potřeby. Dále je možno zobrazit oscilogram až 4 vybraných parametrů s nastavitelnou časovou základnou. Vhodným výběrem parametrů lze realizovat mnoho různých diagnostických operací. Pro ilustraci lze například uvést kontrolu regulátoru nabíjení při současném grafickém zobrazení otáčkové charakteristiky motoru s náběhem otáček od volnoběhu se současným záznamem napětí akumulátoru v jednom oscilogramu. Čtení parametrů je velmi mocným diagnostickým nástrojem pro operátory, kteří mají znalost o funkci zkoušené řídící jednotky. I částečné znalosti ale poskytnou velmi důležité údaje.